Mám strašně rád západy slunce. Pojďme se na jeden podívat. Ale to musíme počkat. Počkat? No? Na co? Až bude slunce zapadat. Nejprve se zatvářil překvapeně. A pak se sám sobě zasmál a řekl si mi. Já pořád myslím, že jsem doma. Dobrý den, co vás jsem přidával ke mně na planetu?